23 let, 183 cm, 80 kg. Hanuman Gym Praha, trenér Petr Macháček, 11 zápasů v thaiboxu. Majitel prvního avokádo bistra v České republice. Let. 85 kg, 190 cm. Jeho trenér Tomáš Laube starší, Lukáš Blažek. Před 100 zápasů v bojových sportech. Jeho vzor Izrael Adesanya. Motivací do zápasu je chuť po rvačce. Tomáš Laube! Šlaube má tedy za sebou přes 100 amatérských zápasů v kickboxu a přes 20 zápasů v boxu. Je to tedy opravdu ostřílený postojář. A v obrovskou chuť po rvačce, přeložil bych to tak, že je 2 měsíce po operaci ramene, takže mám takový pocit, že mu chybí zápasení a teďka to může ukázat. Oba dva jsou zkušený postojáři. Hnedka první kombinaci to bylo vidět. Tak to bych... No. Wow. Nevím, co bych řekl, ale je vidět, že ta Tomáše Laubeho zadní byla opravdu tak tvrdá. A doufejme teda, že Filip Patron se v pořádku, protože to vypadá, že opravdu chviličku nereagoval, ale už to vypadá, že je v klidu. Ještě jednou se na to podívejme. Jo, byl vyplej, byl úplně mimo sebe, takže myslím si, že rozhodnutí správný, i když možná je to Street Fighter, mohlo to ještě chviličku asi pokračovat a vidělo by se. Ono těžko říct, protože na zemi se velmi rychle probral a vrátil do zápasu, ale když padal na zem, tak bylo vidět, že mu nohy neslouží, že opravdu padal. Ale říkáš, je možný, že jak by dopadl na zem, tak by se probral, jakože to vypadalo, že se probral, ale to už zase Honza Frána jako rozhodčí nemohl vidět. A my můžeme jít na vyhlášení hlavního zápasu takže dnešního Street Fighteru. To skóre se nenavýšilo. Tato expresní záležitost v prvním kole. K.O. Tomáš!